Takže ahoj, tady je Strejček a zdravím vás při našem dalším partu ze hry Assassin's Creed 4 Black Flag. No, partu, vlastně je to livestream, takže dnešní livestream, dneska je sobota, nechtíte po mně datum, protože na datum my chlapi nehrajeme. A hrajeme na tom ostrově, kde jsme skončili při našem minulém partu ze včerejška. Opět hraju na gamepadu, je to opravdu úžasný, protože na myši nemůžete dělat takovéhle věci. Můžete, ale myši byste kroutili jak blázni. Tak fičíme, dnešní livestream si dáme tak hodinku, protože bych chtěl jít nějak dřív spát, ne jak včera ve 3. Dobrý den. Aha, tam jsem nechtěl. Tak, co budeme dělat? Koukneme, co tu máme robiť. Vidíme asasinský kontrakt první. Chceme se vydělat peníze. Tak, doufám, že se vám party líbily. Já jsem koukal na to a omlouvám se, že mikrofon nebyl dostatečně slyšet, tak doufám, že to teďka napravíme. Opět streamuju takhle pozdě v noci nebo večer, ale já si myslím, že bych to chtěl někdy v příštím týdnu napravit, že během týdnu musíme dostreamovat ještě nějaký hry a chtěl bych streamovat rozhodně dříve. Nepuštějte se do žádného souboje. Jistá skupina templářských privatýrů nedávno vydrancovala obchodní lodě u pobřeží. Teď skradení zboží někde ve městě, tak to vidím na dvojité čepele. Skryté čepele. Jinak jsem koukal, ta kvalita na tom streamu před... Je, tak to je to přetěšení, jsem myslel. Hop. Tak ta kvalita na tom streamu není zase taková, jako bych si představoval, ale berte to, že to je live stream, nemůžeme to renderovat na nějakých mých oblíbených 20 000 bitrateů, tuším, že já renderuju, když moje videa jsou na takovýhle bitrateu, čili to je opravdu kvalitní, ale teďka to nejde, bohužel. Ne, tady běž. Tady kopni do truhly. Streamuju pouze na 3000 bitrateů, takže... No, full HDčko. Vypadá trošku jinak, ale je to znát. Takže máme dovitý čepele, máme pušku. Tady proběhneme kolem děduly. Sakra, nech si to zase naučím ovládat. Hop. Jako tady mají být, jo. Nedá se jít někde na strom, to víš, že dá. Hop. Hop. Tak tady ne. Tady. To se mi strašně líbí na tomhle. Prostě jak se můžete takhle kouknout na všechno. Tak, tady to mi nikdy v Assassinovi trojce nešlo, protože jsem vždycky hapal. Zabít tamhle toho kamaráda, jo? Můžu ho zabít něčím jinakším než skrytou čepelí, můžu ho zabít třeba pistolí. To bude lehký, ne? No, dobře, tady... Na joysticku to moc lehké nebude. Stůj! Ježišmarja. Tak to se mi nepovedlo. Jak to, že ta zbraň nezabíjí na ránu? Au. Počkat, musím se to naučit zase hrát. Hop, bodni ho. To je, tak to mě naštvalo. Já jsem myslel, že ho to zabije na ránu, to jo. Sakra, ten je dobrý. Ale ne, dost na asasina v mýho kalibru. Jenom litra jsme dostali. Nevadí. Tamhle ten tam. Nic se neděje, já tady nikoho tady nikdo nezabil. I don't give a fuck. No nejste moc bohatý, ty jo. Templáři. Zabijte pět kapitánů, což se mi stalo, ne? Taky okrademe, aby se neřeklo. Tak, jdeme dále. Co tady máme?
Zajímavé ty krokodýly, já bych potřeboval zabít nějaké krokodýly, abych si udělali ty, no, v vozovkách peněženky. A tady mají být prasata. Zkusím najít prasata. Prase. Prase. Není tady někde prase. Ale tamhle ten je fakt štve. Myslím, že na ně uděláme speciální útok, který se jmenuje Asasinský hák. Je po něm. Tam jsou ještě další. Tak jdeme zabít taky. Jo. Ani o nás neví, že jsme zabili. Pozor na to. Tak to jsem bodnul trošku vedle. A nevadí. Hra nám to započítala. Tady máme někde truhlu. Kopneme do bedny. Trošku si vynahradíme to, jak jsme to nezvládli. Jo, ale tady jsou krokodýlové. Můžu ho zabít ve vodě? Ježišmarja. To mačkám. Ne, to není. Tady to je X-ko. Aha, já jsem mačkal Ačko místo X-ka. Krucinál. To se nepovedlo. Nevadí, jdeme tam znovu. Protože já potřebuji krokodýla, abych se z něj udělal peněženku. Ne, proč jsem to neoznačil? Potřebuji peněženku si udělat. Tady to máme. Tajemství 0 z 5 jsem to nestih. Potřebuji si udělat peněženku. Pane krokodýl. Musím si zvyknout, kde mám jaký čudlíky. Přece jenom je to moje první hraní. Tak pojď. Aha. Já jsem jenom zahnal. Tak to se mi nelíbí. Já ho chci zabít. To jsme si nedomluvili, pánovi. Já chci zabít krokodýla, neozahnat. Zakázaná oblast, na to ti kašlu, já chci na krokodýla. Ale tam je prase! Pane krokouš. Můžu zastřelit krokouše? Tak to je jako lehký, jo. Tak to, kde jich věděl, tak... Hele, omlouvám se těm, kteří jsou chránci zvířat, ale já... Jak si myslíte, že se dělají peněženky lakost? Ne, dobře. Ne. To byl špatný vtip, peněženky lakost se snad ani nejsou, ale víte jak. Potřebujeme i druhého krokodýla. Protože minimálně dva musí mít, podle mě. Pane krokouš? Pane krokodýl? A tamhle je ta. To zlatý. Nevím, co to je, a vždycky nám to zdrhá. Ty fragmenty. No, je to tady zase. Ne, běž tam. Ale... Můžeš počkat? Uletěl? Jak mohl... Ach jo... Panenko Mária... Na nebesích... Vylez tam... Jako kolik si tam leze... Jako ze stromu, jo? Jak se ten strom mám dostat? Jako to musím mít od začátku, jo? Ježko, jo, oči. Už by tady mohl být krokouš. Ale prase! Pojď sem. Pojď sem.
Jdu do hřití. Jak se tady schovám, třeba přijde. Takže to je bláhová myšlenka. Myslím, že bude lepší, když půjdu na ty lesy. Teda na ty stromy. Počkej, ne, prase další. No zapo! Tak chceš blbej? No, to už nedožereš. Ach, chovej. No, vzali jsme si jedno ponaučení. Za prvé, prasata jsou rychlí. Za druhé, že templáře nemůžeme zabít pistolí, protože to není jak Assassin's Creed ostatní, kdy Ezio prostě tím lukem zabil. Ne, běž dolů. Který jsme měli, tak. Teďka si tady počkáme na stromě, nahoru, na nějaký prase. Tam je někdo mrtvej. Kdo je to mrtvej? Jo, to je možná ty, který jsme zabili. Tak, počkaj na prasy. No a tady jsme nějaký mohli čekat do nekonečna. Je to nějaký prase? Prosím, aspoň jedno. Tamhle je nějaký králík, že? A jsou to krásný filmový záběry, jo, chlap. To je jako fakt pěkný, ale my chceme prase. A jsme si mohli... Počkat, jak se to dělalo? Menu. Vylepšení Edwarda. Sada mečů. To jsem nechtěl. Vzhledy. Nedostupné. Ten pláska zbroj, fuj. To snad nemyslej vážně, ne. Majský oděv. To taky vypadá zajímavě. Ale to není asasin prostě. Proč ten Edward nemůže vypadat jako asasin? No, to je seš fakt krasavec, ty. No, tak to je dan nekonečnej. Lovce žraloku, to je fakt pěkný. Jež... Ne, tady ten má být nenápadný, jo. Zved guvern... No, tyjo, tak to vypadá dobře, ale... Na společenského pokladu. To vypadá pěkně tady to. Zled politika, ne? Zled objevitele. Zled pirátského kapitána, no, nevím, no. Jako ten Edward nevypadá vůbec jako nějaký pořádný asasin. Se mi moc nelíbí na něm. Tady výroba jsem chtěl vidět. Kolik potřebuji? Jo, tady potřebuji kůži krokodýla. A kolik potřebuji těch prasat? Dvě, taky. Takže potřebuji najít dvě prasata. O, tady je. Hop. Běž tam za ním. Ne. Hop, tam mám tě. Ano, čekání se vyplatilo. Tak ještě potřebujeme krokodýla jedno praso. Nebo jednu prasí. Pojďte prasátka. Snad tady nebyla jenom jedno prase. A snad tady nebyl jenom jeden krokodýl. Třeba víc krokodýlů. Pane krokodýl. Pane krokodýl. Počkej, tu vezeme sem nahoru. Ty krokodýl asi plave hodně v řece. A kouknem se na mapu a tamhle vidím prase. Ty krokodýly mají být jenom tady, jo? No, asi to jako vypadá. Tamhle vidím prase, ale... Pokud je nezabije... Ježišmarja. Zap ho. Ne.
Hotovo, no. Tam tada. Máme na další peněženku. Tak ještě prase bychom to mohli ulovit. Ne, to nebylo prase, to byl kus kam. Ještě to byl kus klacku. Naspoň si vyrobíme tu peněženku. Takže výroba. Potvrdit. Máme tady to lepší dokonce, jo. Tak a potřebuji ještě jedno pras. A tady to potřebuje taky jelenici. To vypadá pěkně. A to vylepší jenom zdraví. Tak ještě jedno prase a jdeme. Dál, hele, tamhle, ale je tam i ta píseň. A je to. Stáhni ho. Tak, vyrobíme si to. Výroba. No, potvrdit. Tak, asi si, že už bylo dost tady toho dělání. Jelenici, králíky, ty si udělám až potom. Teďka jdeme na úkol. Tak ještě předtím se omlouvám, ještě kouknu, jak nám běží stream. Zde je to v pořádku. Jsem nechtěl. Ano, bez jediného dropu jsem spokojen. Jdeme. Jdeme dále. Tak potom samozřejmě musím prozkoumat celý tady ten ostrov, jen tak mimochodem trošku jsem se zhrozil, když jsem zjistil, že po našich 3 hodinách nahraných máme ukázaný, že máme 8% hry za sebou. Když jsem zapínal uložení, tak to tam ukázalo, že jsme v 8% hry. Samozřejmě se počítají všechny vedlejší mise, které nepoužíváme, teda nedělám. I can wait. Who's this? Adewale, the Jackdaw's quartermaster. You named your brig after a poxy bird. Aye, prosím tě. Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd. You let him carry a pistol, do you? Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship. Well, there's scores of capable men about. Use caution. A shipload of the King's sailors showed up before night back, causing trouble and knocking about like they own the place. Right. Já se o ně postarám, ne? See what I can muster. Nemám problém. Přemýšlím, zde si mám koupit posádka kavku. Já se vlastně budu naloďovat. Rekrutujte piráty. Co zpíváš? To je pěkný. To si musí najít soundtrack. Tak jdeme pomáhat posádce v nesnázích. Kde je nejbližší? Jo, to všechny jsou takhle úplně včudu, jo? Nevadí, jdeme pomáhat tady v nesnázích. Dobrý den. A kde jsou ty piráti v nesnázích? Tady. Tady okrademe. Tady taky. Vezmeme si mušketu.
Adam s mušketou osvobodí další piráty. Kde jsou nejblíž? Tam nejdu, to jdu radši tady na ty. Ne, kde byli? Tamhle před náma. Tamhle někde. Hop. No, je po půjčce. Je tady někde? Hop. Jdeme jak správní střelci na střechu. A nazdar. To by bylo, sice jsem ho chtěl zabít puškou. On je zabil. Tak to se mi nepovedlo. Sakrci písek. No. Tak to nevyšlo. To nevyšlo. Asi budeme muset skočit do krčmy. Tak budeme se muset teda jako více zamýšlet. Jak osvobodíme naše pirates. Aha, to jsem udělal taky špatně. Já jsem si splet šudlíky totiž. Nazar. Čau kuci. Jak žijete? Tak bude lepší, když si nebudu plíst čudlíky. Myslím, že to pomůže opravdu všem. Co děláš? Tady zabijeme z hecu. Protože můžem. Sakra, kde jsou zase nějaký nejbližší? Tady nechci běhat zase po městě jak blbeček. Máme truhlu. Šlo docela dost peněz, myslím, že jsme pomohli, mohli něco koupit, než o to nějak přijdeme. Nazar. Tak, další posádka. Tady jo. Ještě, že to nemůže být dál, to jo. Ale prosím tě, nezdychej. To asi nevyběhnu. Nějak, jak se máte? Doufám, že se vám to líbí. Pokud jo, tak určitě zanechte nějaký feedback. Jsem za to opravdu moc rád a můžeme se zatím bavit o nějakých dalších věcech. Jako třeba, že tam někoho mlátí. Hotovo. Nemáš za co. No to jsem chtěl přesně slyšet. Akorát jsem moc nepomohl, protože potřebuji ještě jednoho. To ne, to snad ne, není tady něco blíž. To víš, že jo. Ještě bych běhal tak daleko. Čau, kucí. Hotovo. Dostaňte se na místo popravy. Kdo někoho popravujou?
Tady někde někoho popravujou. Tady. Tady někde popravujou. Tak jo, tak asi jo. Ne, tady popravujou, kde jsou ty značky těch panáčků. Tady. Zachraňte piráty. To. Tak jdeme. Jdeme zachránit piráty. Od popraví. This pirate bears the blood of many innocents on his hands. His bastard trying to get away. To je nějaký dobrý pán. Oj. Ještě někdo? Mohl jsem to udělat jinak, ale já jsem tvrdák a nebojím se souboje. Protože to mě o tom asasinovi zkrátka baví. Staňte se do krčmy. Já jinak samozřejmě někdo říká jako, že ty furt někoho zabíjíš. Tak je to prostě proto, protože mě to baví. A rád chodím do soubojů, ty souboje jsou zábavný a baví mě. Tady než půjdeme do krčmy, tak si skočím s dovolením pro další úkol. Ať máme nějaký peníze, ať můžeme něco koupit. Vlnu násilí a chaosu ve městě má na se do místa skupina psanců. Zabijte jejich vůdce. Tam je půjde. Tentokrát ho zabijeme trošku jinak, než abych do nich střelil, protože ty mé zbraně jsou fakt, ale fakt špatný. Není to moc daleko. Ježiš, to je taková dálka. Nevadí. 140 metrů sklidně jako tam po poběhu. Ještě když tady můžeme přes stromy. Aha, takže bude menší problém. Nic bych nedokázal. Ani jeden z nich se mi nelíbí. Počkat, co tady mám ještě za úkol, to zelený? Jsem myslel, že mám do krčmy. Ako to provedeme? Já bych to provedl tak následovně. A to, že půjdeme tudy. A poradíme si nejdřív s tady těma blbečkama. Tady tím, protože tady je jenom jeden. Půjdeš za mnou. To se mi taky nepovedlo. No, mám jenom stovečku, to je špatný, ale... Já mám jenom tisícovečku, se jí to jaksi nepovedlo. Protože já nechápu, proč ho nechtěl chytnout.
No, nebudeme to řešit. Já jsem byl moc daleko. Nepískej na mě, nechci tě, jsem zadaný. Ne v reálu, ale ve hře. Čeká na mě přece ta přítelkyně 2 roky, ne? To našel, Jack. It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind. That's it. See here. Oh, rot. It's fairy stories you prefer a gold, is it? It's worth more than gold, Thatch. 10,000 times above what we could pull off any Spanish ship. Robbing the king to pay. Pardon, pull se smrka. It's a fantasy. To jsou písně. Ozbrojte a zabijte 3 stráže. Aha, to stačí 3 doprovazu, jo. Kdybych to věděl, jak to udělám. Mám rád kostky. To jsem nikdy neuměl. Máme všechno. Tady můžu pít? Jen jsem informace. Proč mám to oční stíny? Návořní konvoj. Co jsou ty čísla? A tady mám taky něco, tady nějaký lepky. Lepky. Ale já vůbec nevím, kde jsem já, takže to je v pohodě, takže jakmile ten námořní konvoj uvidíme, tak určitě tam půjdu. Co mám jít? Hop. Já si nakoupím teda zbraně, já chci aspoň tu zbraň jako na tu dlouhou dálku. To nechci, to je jak Jirko. Jdu na loď? Už? Ne. Kořistě drancování. Brát jdeme moře, jo. Nazdar. Dík. No, I reckon it's this Jamaican funk. I prefer the Spanish stuff. So, you've got yourself a fancy brig now. Fine. Well, I'm gonna teach you how to sail her right. And how to take a prize the proper way. To zní jako plán. Thatch, we'll catch you up at the old fishing village. Aye. To je strašně pěkný. Where's your helmsman, Kenway? I take pride in piloting my own ships, Ben. Keeps me alert. Let's make some headway, shall we? I've no need for schooling. How many prizes did we take together as privateers? There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. We're looking out for merchants, boys! Them that's fat with cargo! Find us a schooner with that spyglass, Kenway. You'll get yourself a glimpse of what sort of cargo they're shipping, and a general idea of their toughest. Are you trifling with me, lad? Take out your spyglass. Oh, Tuma Johnny Boca, the Mickey's never sober. Tuma Johnny Boca, too. Oh, okay. There's a prize worth taking. Good. Take us in close. After you subdue a prize,
project authority. Demand respect that you can never give. Otočíme perlu a plujeme tam za škumerem. For your victims must always have in the back of their minds the uneasy idea that you could snap at any moment and unseen them. Škuner. Má rum a cukr. Jak tam je rum, tak to jedem. It's no fun fishing cargo out of the sea. Although it can be done. She's disabled now and taking on a decent amount of water. So keep your cannons quiet. Take care not to sink her. Lay up alongside her. Tam chci, ale jak... Já se chci nalodit. Jak se nalodím? Myslím, že příště budeme brát jenom půlku nákladu, to je jednodušší. To je fakt asi jednodušší vzít jenom půlku nákladu. Už tam zabili celá posádky. No, no, nevím. Tengo un buen día, señor. I am Captain Hornigold, this is my crew. We're sailors like yourselves, but quite unalike in our purpose. For we intend to take all that you owe. Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease. Is that clear? No me mate, señor. Tengo familia. Se lo suplico. Anyone speak English? English. Little bit. Tell your friends we're stealing your goods. And we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that? Please to repeat. Oh, for fuck's sake. Put them in the hold. Everything that isn't nailed down. Já nepotřebuji členy posádky, abych se nalodil. Já to zvládnu sám. Opravit kavku. Good take today, Kenway. Half a dozen scores of that size and it'll be set for a year. Now let's sell this cargo and fix up your jackdaw with a few more trinkets. Sod it, you. I'm looking for a price that will set me up for life. Be king of the West Indies, then. We came to Nassau and away from the lights of King's Square. I'll be a man of property and promise anyway. Jesus, let... Jaký ten je poklad? Doufám, že velký. Malej. Stojí za to? Nassau is the place to be. Asi ne. You ever dream of the big score? To je lepší. Nějaký člony ulovit. Every man hopes to find a dozen chests of gold with no owners. They're as rare as an honest king.
Má vodu v člunu. Dále něco máme na vodě. Trosečníka. Kde je ten námořník? Tady někde byl? Tady, zachránit. A jdem. Tam jsou nějaké dvě lodě. Tady máme taky poklad. Na to kašlem. Nebudu zastavovat a vylizat z lodi kvůli pokladu. Vystříte, jo? Tak pojď ti, škunere. Je, to jsem nechtěl. Tak, okrademe je tady. Pak okradu i tady to uděláme. To dalo jenom ohnivý sudy, jo. Tak, tady jdeme. Prostě tohle, snad nám to dalo něco jiného než sudy, jo. Room, to je lepší. Tak, a jdeme do Salt Lakeu. Ne, Salt Cave. A budeme loupit všechno, co vidíme. Co je tady to? To ještě nevidím. Jak tady to je kousek ode mě? Ohnivé sudy. Rum a cukr. To se nám hodí. Tak, pojď. Ještě někdo? Tak
A my jdeme taky. Tak pojď. Doufám, že mě jako nikdo nezabije tady posádku. To jich byl fakt nerad. Ne, zase mi někdo zabil posádku. Nemám rád, když mi zabije posádku, protože zase budu muset rekrutovat. Opravit kafku. Tady někde muž přes palubu. Kde pak je muž přes palubu? Tak, dobrý den. Tak co, nejdeš na nás, že ne? Tak, a už jdeme do toho Soul Calibur City, ale... Tak, jdem. Full sail. Jsme toho okradli dost. Co to je tamhle to, ale? To se mi líbí, co to je? Ta-da-da. Nějaký vrak, ne? Ne, to je maják. Ne, to je nějaká potopená loď. Vlast ještě není dostupná, aha, tak to jo. Jste mi nemohli říct dřív. To bych tady neotáčel celou loď. A jdeme do Soul Calibur City. Do Soul Calibur teda. Proč už říkám Soul Calibur City? Vyplujem. Jak je daleko ten otazník? Tady je hodně daleko. Tady je zase nějaký ztroskotanec. Pojď, naberu tě, neboj. Ahoj. Pozor, tady ostrov, ať tady nenajedem. A mělčiny. Já bych mohl dělat z fleku kapitána. T-
Tak šup, ale jedem. To je strašně pěkná lodička. Pozor. Co pak je tady to? Látku to má. Co to je skala? Ježišmarja. Rozbijem jí. Jak by to udělal Jack Sparrow? Tak, točíme, tady nějaký velryby jsou. Já vůbec nevím, kde ten soudky, ale... Počkej, ten je tam, ale... To plu špatně. Tak ještě to toč. Ještě vydrž. Toč to. A tady. Se zrej kam plujem, ty. Cukr třeba. To je nějaký zátočiny tady. To je dobře zakotvený, ne? Jo, ono to zakotví jakhle automaticky, jo. Tak to je trapný. Tak, truhly fragmenty animu 3, tajemství 1, truhly 6 a nepřečet jsem další. Dobrý den. Já bych něco potřeba koupit. Vylepšení kavky, vzhled kavky. Pancíř trupu. No, pozor. Doufám, že už je pěkná. Tady budu kupovat takhle vylepšení, jo? Tak to chci ještě něco koupit. No, už vypadá líp ta lodička, teho. O, hele. I proud. I will. Hand over the docket, I lend you. If we're to keep our republic afloat, we'll need
guns as well as gold. That means attacking the Navy. So long as they're flying King Philip's colors, we'll not offend our own monarch. Já tam nechci jít, já chci ještě nakupovat něco na loď. As you've likely seen, the number of merchants roving these waters is 3 score the number of military ships. Aye, easy purchase, but in small doses. Right. So to lure the Navy out of hiding, it's best to cause a bit of mischief. Catch a few small fish to attract the big ones. That's right. Yup! Ježišmarja. Tak se trošku nabourá. A zpívaj. To zní jako plán. Tady máš. Není tady kolem mě žádná hora, že? Já nevím, to jestli tady, ne, jsme někde umělčení. Posádku. To je souboj.
Tadadá. Tak to by byla jako cápka nějaká. Dobrý den, pánové. Ne, já nechci zabít svýho. Hotovo. To bylo takový zajímavý. Jenom 225 jsem získal od téhle lodi, jo? To snad nemyslíš vážně. Tak to je fakt málo. Briga. To můžeme potopit celou. Akorát si musím dát pozor na to, no, že já kašlu na to schovávání. Na to jich mohu doplatit časem. Co jsem udělal? Au. Tak jo, otáčíme loď a půjdeme třeba o tvůj kanon. Tak ještě něco. Vše mimo. Já chci potopit. Úroveň hledaného se zvýšilo. To je špatný, ne? Nechci být moc hledavý.
Někdo nás hledá, nevadí. Tady nesmí nabourat, pozor. Pěkný ostrůvek. Fakt pěkný to. Docela i ty souboje jsou dobrý, no. I když takhle někde u zálivu, až budu bojovat, tak asi umřu, protože já fakt nekoukám na to, kam pluju. Civilista. Zakotvit? Se skoro zakotvil sám. Co děláš? Jdeš, prosím tě. Tak, hlavně dobrý den, já bych tady něco chtěl nakoupit. Když dovolíte. Vylepšení kavky. Boční děla. Stíhací děla, co to je? Aha, to mám třížový děla, jak? Ten, jak se jmenoval. Kavce způsobí čekory nárazem do nepřátelských lodí, to zní docela pěkně. Střední dělová koule. Tak, teď to je super, to jo. Potapický zvon. Tak to je luxusní. Ubíkace posádky. Ha. Tak to je fakt dobrý, to jo. To se máme na co těšit. Koupíme teda ještě boční děla. Kolik máme? 2000, máme ještě 11 000. To chci koupit. Ježiš, to nemůžu. Vzhled kavky. Karmínové plachty. Hustý. Bronzové kormidlo. Takových vylepšení, ježišmarja. Fuj, tak to je hnusný. Tady to je lepší. Takový hovadin. Tak to je fakt super tady to. Tak to je fakt super, ale co všechno se s tím dá dělat. Bych chtěl na rozhlednu tamhle. Pozor. Jak tam hodil kapra taky. Ticho. Čau, babi. Teď na to se nějak skáče, ne? No proto. Tak, jak tady prosím s radostí vylez. Ale ne. Taky vylezeš, jo? Tak jo, tak nemám problém.
Hop, běž, ale... synchronizovat. A pomaličku budeme končit. Uděláme tady ten úkol a budeme končit asi. Takových peněz mi vezme. You're a wonder, Kenway. You've a knack for this kind of work. It ain't work if you love it. But I ain't doing this forever, lads. Only until I get enough coin to buy some land and influence back home. Jesus, will you listen to your tripe? Still dreaming all about that strumpet back in England when you had any better you wanted here and now. Ah, such lofty goals for you gents. And here I thought I was in the company of scoundrels. Fine purchase today. What's the crew's mood? All smiles and no teeth. And there's a few talking about meeting with Master Kid to steal from a nearby plantation. Plantation? That's ambitious. Profitable too, if we can manage it. Aye. It's a good idea. No, já si myslím, že už to tady ukončíme. Takže jo, protože přece jenom jsme říkali, že to dáme jenom chvilku dneska. Takže jo, takže děkuji, že jste se koukali. Pokud se vám to líbilo, tak určitě zanechte like, ať už na YouTube nebo na livestreamu jste to viděli. Tak se mějte, děkuji za koukání a příště se uvidíme zase, takže ahoj.